Tak. Především, jak vaše nádherně české jméno vyslovují v New Yorku? No, většinou lidi to vyslovují jako Pajvek. To je velmi hezké, melodické. A některým se stává, hlavně Hispáncům, že to je Ondréš Pivéč. To už není tak melodické, a co to křestní jméno? To je přece jenom oříšek pro cizince. Tak já jim všem říkám, že to je jako Andrej. Andrej. Což oni tak jako snesou. Píšou to sice Andrea, ale to nevadí. A hrajete v klubech? Ano. A dá se tím ve Spojených státech uživit? To zatím nevím, protože to nedělám dostatečně dlouho na to, abych se tím tam živil. Jak dlouho? No zatím s Akumprdům je to tak půl roku, co tam jsem. Ještě s minulou návštěvou. A to jsou takový detaily, které by zajímaly naše diváky. Smí se v jazz klubech kouřit? Ne. Nesmí? Ne. Čili to je výborný... A to se nesmí nikde, v žádném podniku tam. Jde ven. To je dobré. No má to tu výhodu, že člověk potom nesmrdí, když přijde. Může nosit jedno oblečení třeba dva dny nebo tři dokonce. Čili nejste kuřák, jsem pochopil. Ne. Nemohu zapřít, že jazz, i když poslouchám na jedné nejmenované stanici Klasik, poslouchám pořad pana Šonky, který se jmenuje Jazz klubu Klasika, a je tam slyšet Zavinul a kdesi cosi, spousta dobrý hudby, tak přece jenom nezapřu, že jazz dosud mě ještě neuchvátil. Myslím, tak to je jenom otázka věku. Jo, tak až se stárnu, časem, tak... To no. Jo, to přijde. To se člověk proposlouchá. A vy jste unesen a váš oblíbený muzikant, Peterson? Ono jich je víc určitě. Všichni? No, všichni rozhodně ne, ale jejich určitě hodně. Víte, jaké je hlavní město státu New York? Ne. Jo nebo ne? No hlavní město státu New York. Státu. Washington. Oh, no. Washington je DC, ale to je Albany. Ale to nevadí, to je jenom pro vaši informaci, kdyby se vás nějaký jazzový fanoušek na tohle to ptal, tak abyste to věděli. Tam se nikdo na geografii ptát nebude, tam lidi nevědí, kde je Česká republika. Oni se to pletou s Čečenskem, ptají se, jestli máme klimatizaci, chleba. A ono je to hodně podobný. No chleba brzo mít nebudeme, to nemějte strach a zby. Ale ta otázka je absurdní, že oni nemají chleba, že jo? Oni mají jenom toustový chleba, což je v podstatě buchta. Já to trochu znám. Sladká, vlhká buchta, s kterou nejde nic jiného udělat, než to utoustovat. A tam někde blízko pátý měli i černý chleba, si pamatuju. Možná, že to ještě existuje. To mají teď v Brooklynu. Já se tam už nějak moc neodvažuju, i když lidé, musíte přiznat, v Novém Yorku jsou velmi přátelští. Nepřipadají vám? Ano. Velmi přátelští. Velmi přátelští. Z části taky proto, že to nejsou Američani. Tam je 70% cizinců. Přesně tak. Což je na tomto super, na tom místě. No ale hudba je mezinárodní, ne? Hudba je mezinárodní, ovšem všechny ty národy z nějakého důvodu jezdí tu hudbu dělat tam. Na nějaký top úrovni. Jako vlastně ve všech oborech tam jezdí ten top, aspoň na nějakou dobu. Protože z nějakého důvodu je to takový kotel, kde se lidi, kteří chtějí se něco dozvědět, nebo kteří chtějí něco dělat na vysoké úrovni, tak tam chtějí aspoň chvíli žít, nebo se tam jdou podívat. A v jaké formaci hrajete? Já mám svůj kvartet tady v Čechách, ale ten se samozřejmě rozpadnul, protože já žiju v New Yorku, saxofonista žije v Amsterdamu. No a tam zatím jsem takový nájemný hráč, že kdo mě zavolá, s tím hraju. Což je přesně taky ta věc, pro kterou jsem tam jel, dostat se do různých situací hudebních, do kterých se člověk normálně nedostane. Mohu vás požádat, je to velmi smělé, kdybyste zamuzicíroval. Velmi rád. Thank you.
Zpátky? Myslím, že se dostávám... Nechoď. Zůstaň tady. Myslím, že se dostávám do fáze, kdy se mi jazz začíná líbit. A ještě řekneme našim divákům skladba, název skladby. To byla moje písnička Song for Samson. Vaše? Hmm? Znělo to velice povědomně. Ten motiv. No, ne, jak... Asi jsem to někde vykrat. Ne, to bylo... Posaďte se ještě, prosím, na chvíli. To jsem unesen. Jsem potěšen. Ne, opravdu. Víte, já si už nemůžu dovolit dělat nebo poslouchat věci, které mě nebaví, které by mě trápily. A dnešní den všichni mí hosté, pochopitelně včetně vás, byli velmi vstřícní a vzali to za mě, takže já jsem tady relaxoval. A ještě jsem slyšel dobrou hudbu. Tak to jsem rád.